Děkuji určitě, dobrý večer. Děkuji určitě, dobrý večer, dámy a pánové. Určitě se zaznamenali stejně jako já, chystají se krajské volby a volby do Senátu. A já jsem zjistil, tam je jedna magická věc, věnujte tomu pozornost. Pak jsou to volby do těch zastupitelstv, hejtman a tak dále. Tam se hlásí, a do Senátu, tam se hlásí ohromné množství politiků, který už nějakou funkci mají. To znamená, jsou poslanci třeba. Teď ty poslanci chtějí do Senátu, to bych ještě pochopil, protože oni tady budou třeba za rok končit a tam si chytnou dalších 5 let nebo kolik. Takže jako z hlediska živobytí, dobře, to se dá pochopit. Ale oni se hlásí na ty zastupitelstva, na ty hejtmany, ty, co jsou poslanci, ze všech stran. Socani říkají, že doporučili těm svým, aby 2 funkce pak neměli, ale doporučili jenom. A oni na to všichni do jednoho říkají, že to zvládnou. Tak si to zkuste představit. Vemte to, že ta republika, to je jako restaurace, a teď tam teda v restauraci přijdete na jídlo a tam je personál s tím, že tam je jeden člověk, co to zvládne. A on vám dá jídlo. To ono uvaří, jako, ale bude to trvat, pokud vás tam bude víc v té restauraci, třeba 3, no tak ho dostanete třeba za 3 hodiny nebo 2. den. Polívky budou v pondělí a hlavní jídla v úterý. No, teď on uklidí taky, to on zvládne. No ale jak uklidí, že jo, to bude dělat po té práci, navaří taky. A ta restaurace jak bude fungovat? No, že když tam přijde 5 lidí, tak tam zůstanou týden, aby se najedli teda s tím, že tam ani nebude uklizeno a 2. den už tam nebude mít cenu chodit. Něčím jako by to bylo, jaká je situace v tom státě. Oni si berou ty funkce a na všechny říkají, že je zvládnou. Ale my nepotřebujeme, aby je zvládli. My potřebujeme, aby je precizně dělali. Takže u té restaurace jsem vynechal ještě jednu důležitou věc, kterou, když to přirovnávám k politice, bych měl říct. Zatím to, co vaříte, není k žrádlu.